Ahoj, zastavil jsem se na skok na konci výšky testu tadyhle Ghostu Framer 6.7 na hřišti ve Všenory. Na konci si zdoví, co už tady v podstatě není. Chtěl bych vám dneska ukázat moje nový chrániče, a je mi z toho ale papírek. Od Leetu, Leet 3DF 5.0. V podstatě tyhle ty chrániče, tenhle ten model jsem měl někdy předloni, jsem vozil aktuálně. U téhle tý generace, poslední, je ta vychytávka, že to je 3DF 5.0 ZIP. A co je na tom nejlepší, jak už název napovídá, je, že tam máme prostě zip na otevření. Takže teď jak s tím dolů. Nemá cenu rvát to ze sebe, když má člověk chrániče naplno natažený. Se posunem. No, je to jenom tady z takový chlopně, a když to chcete sundat, děláte šup, jeden je dole, cvak, lup, druhý dole, můžu se jí převlíkat. Chrániče krásně. Člověk vysuší, vypere, nádhera. Teď teda ještě, jste viděli, jak se to oblíká zpátky, jak je to rychlý. Kouknu se, jo, pravej, right. Normálně prostě tady jenom chytnu zip. A jedu šup. Nahoru, chlopničky překlopím. Jedna, druhá. Na voko zatím chytnu zip. Suchej. Levej chránič. Stejný postup. Nasadím tady si vám trošku místo. Tak, zip jede. Šup, šup. A teď už jenom prostě navlíknout. Jako klasický. Chrániče. Narovnat. Jeden je na místě. Druhý porovnat, usadíme, stáhneme gatě, můžu jezdit. Paráda, ne? Pecka, už nikdy nechci jiný chrániče, než takový, co mají otvírání na zip. Taková úspora času a nějaký přetahování přes boty, sundávání bot. Takový to člověk, když se obouje, pak si vzpomene, a nemám chrániče, nebo v terénu, že jo, hodím si je do batohu. Vejdu na kopec, tam najednou sundat boty, natáhnout chrániče, nandat boty. Tady prostě člověk udělá. Tři kroky a jsem úplně free a volný. A cool a in. Dík. Abych nezapomněl, příště můžeme mrknout na ten zajímavý batůžek Camelback Mule LR Lowrider. Jeden takový toho stejného jména už jsem testoval, tohle je nová generace s velkým takovýmhle popruhem, který člověka obejpne celé tělo. Hydravat je tady dole a takový věcičky. Ukážem si, ejli příště. Tak. Já jdu domů. Čau.